jsme rozhořčeni nad stavem téhle země, nad naší vládou. Sešli jsme se pod heslem Zbavme se této vlády. Ve svém rozhořčení nejsme sami. Minulý víkend se protestovalo v několika stovkách zemí, měst v Evropě, ve Spojených státech i jinde po světě. Nejde totiž jenom o Českou republiku, jde o věc obecnější. V roce 89 jsme si mysleli, většina z nás, že skončila studená válka. Ale studená válka končí právě teď, teprve teď. Žijeme v historickém okamžiku, kdy si najednou uvědomujeme, že si nemůžeme a nechceme a nemusíme vybírat mezi sovětským komunismem a kapitalismem amerického střihu. Že je to neudržitelné a že je potřeba hledat nové možnosti, jak žít společně, jak vyrábět, jak rozdělovat bohatství této země. Tyto otázky si dnes kladou lidé všude po světě. A já vám děkuju, že jste dneska přišli vyjádřit svoji občanskou nespokojenost, odvahu a neústupnost. My sice zatím neokupujeme ani Wall Street, ani londýnskou burzu, ale pro Alt je tahle ta demonstrace vyvrcholením měsíce neústupnosti, kdy jsme byli 24 hodin denně tady na stánku, na petičním stanu na náměstí Republiky, kde jsme měli petice za referendum, za zákon o obecném referendu a za zákon o vyhlášení referenda o důchodové reformě, tak jak je navrhována současnou vládou. A já bych v tuhle chvíli taky chtěla poděkovat všem, kdo se na provozování tohoto stanu podíleli, ať už jsou z ProAltu nebo byli z jiných organizací a pomáhali nám držet tuhletu věc vlastně celý měsíc v chodu, bez přestání. Děkuji. Na tomhle stanu jsme shromáždili 4000 podpisů. Možná další z vás přivezli petiční archy z míst mimo Prahu, dejte nám je prosím na stan a samozřejmě kdokoliv, budeme rádi, když připojíte své podpisy i během této akce. Než předám slovo našim řečníkům, tak bych ráda řekla, kdo jsou organizace, které podporují tuhle demonstraci. Je to především Českomoravská konfederace odborových svazů, Alternativa Zdola, Akční spolek nezaměstnaných, Ekumenická akademie, Iniciativa za demisi vlády, Národní rada osob se zdravotním postižením, Nesehnutí, Nezákladnám, Spojenectví práce a solidarity. A teď